No, výborný. Ale on si nebere od druhého, víš? No, ano, není. Tak je výborný hovoř. To si nebere? Tak je hodně. Dobře, pojď k němu. Rade, jak to lehne, tak si tu ruku ho musíš položit dole. Pomož mu. Je to Ondro robí pomalý, tak trošku zobuď ho. Lež. Lež. Lahni. Tu ruku, tak. Výborně. Posaď ho. Sedni. Ještě raz, to dobré? Nachystaj se na to a nech to vypadá. Lahni. Tak. Lahni. Lahni. Posaď. Sedni. Dobré. Tak, pochval ho, pochval ho, že ten pes ti hledí do očí.